My bychom teda mohli začít postupně. Já v tuto chvíli si vypnu kameru, začnu sdílet prezentaci. Kolega už se taky vypnul. Samozřejmě za stroj budeme pořád sedět a mluvit. Kdykoliv, cokoliv budete potřebovat, je tady chat vlastně v tomhletom hovoru. Já zde napíšu dobrý den. A klidně jakýkoliv dotaz pište zde v průběhu celého toho webináře a potom vlastně na konci si můžeme projít vše dotazy, otázky a podiskutovat nad nimi. Tak, já tedy nasdílím obrazovku a půjdem na věc. Tak, máme tady předchystanou prezentaci. Já si to tady tam dolů a můžeme teda začít. Tak, šup, mi to skočilo o jeden navíc. Když si řekneme něco málo o ZVKERu, někdy na tady těchto webinářích jsou úplní nováčci, co o ZVKERu vědí teprve zřídka, takže já jenom zopakuju standardní informace o programu ZVKER, jaké jsou typy licencí, jaká je forma toho licencování. Novinky ZVKER 2025. Programu, který nám vyšel vlastně v minulém týdnu. Potom po novinkách vlastně si řekneme něco k problematice BIMu v roce 2024. Řeknu vám vlastně, v čem vám naše firma může pomoci v tady tomhletom odvětví, jaké děláme školení a certifikace a samozřejmě nakonec vlastně bude závěr a samozřejmě diskuze a zodpovězení vašich otázek. Tak, přejdeme k ZVKERu. A jak už většina z vás ví, tak vlastně ZVKER, hlavní věc, proč jste si to koupili, případně zvažujete vlastně nad tímhletím programem, je to, že tohle je trvalá licence. To znamená, je to trvalá licence, to znamená, že ji máte na pořád. Jednou se platí ta verze, jednou se platí ta licence a poté už vlastně můžete kdykoliv si tu vaši licenci zupgradovat a koupit si upgrade. Licencování je možno skrz hardwareový klíč, což je USB fleška, do jakého počítače nebo notebooku tu flešku zastrčím, tam funguje licence, pokud ji dám do jiného, tam funguje taky. U softwarové licence je to tak, že máte klíč 24 místný a ten klíč vkládáte přímo do licenčního manažeru v programu. Jakmile ho zaaktivujete, tak ZVKER používáte. A tady taky platí ta varianta, když máte více do počítačů, vy se můžete kdykoliv odhlásit z počítače a přihlásit se na jiném počítači. Takže i tato licence je přenositelná. Vždycky u obou těchto variant platí, že pokud máte jednu licenci, tak vždycky v jeden čas na jednom místě můžete pracovat bez problémů. Síťová plovoucí licence je to hlavně pro větší firmy, o více uživatelích. Máte vlastně váš server, kde je nainstalovaný Windows, na něm je správce síťových licencí a ten správce to vlastně ty licence rozděluje mezi počítače, které jsou v té dané síti samozřejmě a zapínají ZVKER. To znamená, pokud někdo v té síti ZVKER zapne, automaticky si to vezme licenci a pracujete. Ve chvíli vypnutí ZVKERu se licence vrací na server a i k dispozici pro dalšího uživatele. Takže tady u tohohle, například když máte tři síťové licence, tak tři uživatele v jeden čas můžou bez problémů pracovat na profesionální verzi. Jak už jsem zmínil, kdykoliv můžete upgradeovat na nejnovější verzi. Dám příklad, můžete mít aktuálně teď verzi 2021 ZVKERu. Po dnešku se rozhodnete, že chcete mít verzi ZVKER 2025. Můžete upgradeovat vždycky za stejnou cenu z jakékoliv staré verze. Základní technická podpora zdarma, to už u nás moc dobře znáte. Kdykoliv zavoláte mě nebo kolegovi Zbyňkovi Mikusovi, my vám umíme přes TeamViewer nebo přes e-mail, telefon poradit.
a zodpovědět základní otázky. Tady u tohohle to bereme, že ta základní technická podpora, to znamená jednoduché dotazy zhruba do 20 minut, jsou zdarma. Pak samozřejmě, pokud jde o nějaké větší, delší konzultace, tak to už je samozřejmě potom placené také školení. Samozřejmě ty ceny nejsou nějak drastické, takže úplně v pohodě za lidové ceny. Tak, takže toto úplně v základu. A něco k tomu ZBKETu obecně, jak už víte, vlastně ZBKET je hlavně DVG kompatibilní, hlavně s formátem Autodesk DVG, AutoCAD DVG, takže vlastně z výkresy z AutoCADu, případně jiných softwarů, které využívají DVG, tak je ZBKET plně kompatibilní. V dnešních verzích, hlavně teda ZBKET 2024-25, je obrovská rychlost už načítání výkresů. Máme tam hardwareovou akceleraci v těch programech, takže opravdu výkon těch programů je opravdu vysoký dneska už, takže můžete pracovat s velkými daty, s velkými výkresy, bez nějakého většího sekání. Co je u nás určitě výhoda, mnozí si nekupujete ZBKET jenom samotný, ale používáte jej společně s nějakou profesní nadstavbou, která vám drasticky zjednodušuje, zrychluje čas při kreslení vlastně vašich projektů. Takže k tomu se taky dneska určitě dostaneme, uděláme si takový přehled, hlavně pro vás, kde si umíte najít vaši profesní nadstavbu, kterou byste potřebovali. Ukážeme si to přímo na našich stránkách, ať se tam umíte kdykoliv na to podívat, proklikat se tam a najít si správnou nadstavbu pro vás. Jinak samozřejmě děláme školení pro začátečníky i pokročilé. Vždycky máme jeden měsíc školení pro začátečníky, následující měsíc školení pro pokročilé a pořád takhle dokola. To školení děláme v Ostravě, v našem školicím centru v Ostravě v Porubě, takže kdykoliv jste zváni. Máme i uživatele, kteří se několikrát za rok zastaví na tady tohleto školení, takže není problém kdykoliv se k nám zastavit a zopáknout si třeba začátečníky nebo i pokročilé. Takže jste vítáni. Tak, jdeme hned na ten přehled profesních nadstaveb a kde najdu info. Vždycky jsem to měl v prezentaci, ale teď uděláme změnu. Já si prezentaci teď na chvilku vypnu a podíváme se na přímo webové stránky. Já doufám, že to vidíte správně a naše webové stránky jsou, jak už mnozí znáte, cadservice.com. To jsou naše vlastně webovky. Hned řeknu na úvod informaci, pokud chcete u nás vlastně, nebo pokud nám voláte pro podporu, tak doporučuji vlastně používat i tady tohleto tlačítko, co tady svítí, je tady TeamViewer. To znamená, zde si umíte stáhnout přímo náš TeamViewer a my si jednoduše k vám umíme potom připojit přes vzdálenou plochu a poradit vám takhle s vašimi dotazy. K těm nadstavbám vlastně, ty nadstavby najdete pod tlačítkem produkty a tady vlevo je vše, co se týká vlastně ZBKETu. Jsou tady verze, to znamená verze standard, professional, mechanical a tady dole pod tím jsou oborové nadstavby. Takže když já si kliknu na oborovou nadstavbu, tak mi to dostane vlastně do rozhraní, kde najdu všechny oborové nadstavby, které standardně zákazníkům dodáváme. Takže některé vidíte, že jsou i zdarma, například BIMTECH Tools pro vkládání katastrálních map do ZBKETu. Jo, ale jsou samozřejmě některé, které jsou potom placené a to se ty ceny si většinou odvíjí od toho, co všechno ty nadstavby za vás dělají, případně s čím vám umí pomoci. Každopádně, pokud jste zde poprvé, tak vy si umíte pomoct s tím, že zde tady vlevo si zaškrtnete váš obor. Jo, to znamená, pokud někdo dělá například TZB, tak si tady zaškrtnu, že dělám TZB a zde mi vlastně vyjedou nadstavby, které já můžu použít pro to moje TZB. Jo? Takže tady vidím například nadstavba Skio, BIMTECH Tools a nebo CAD Profi TZB. Jo? To znamená, tady si vlastně můžu kliknout například na CAD Profi a podívat se vlastně, kolik to stojí, jestli to je trvalá licence nebo pronájem. Tady vidíme, že si můžeme vybrat
A mám tady samozřejmě popis a výhody, k čemu to je a tak dále. Vy kdykoliv si můžete tady kliknout na to modré tlačítko stáhnout, vyzkoušet. Veškeré nadstavby se dají stáhnout, vyzkoušet, takže po kliknutí zde se umím dostat vlastně pod stránku, kde si mohu stahovat nadstavby. Já vím, že to byl vlastně CAD Profi, to znamená, najdu si CAD Profi, všechny moduly pro ZVCAD a dám stáhnout zdarma a už si můžu, už se mi to stahuje. Takže ještě jednou, to znamená produkty, oborové nadstavby, řeknu, že například dělám pozemní stavby a můžu si vybrat z těchto těch nadstavb, podívám se, co dělá, potřebuji například Spatial Manager a hned vidím, co tady ta aplikace umí. Takže Spatial Manager je to vlastně pro nadstavba pro správa geoprostorových dat a vidím tady všechno, co to umí, můžu si stáhnout, vyzkoušet a nainstalovat. Takže toto jsou nadstavby, určitě doporučuji se podívat na to, stáhnout, vyzkoušet, uvidíte sami, kolik času vám to vlastně uspoří tady tyhle ty nadstavby. Vždycky jsme samozřejmě i my k dispozici, kdybyste chtěli nějakou ukázku nějakých nadstaveb, není problém se domluvit potom už solo. Takže takhle k nadstavám. A ještě tady vlastně, už jsme na stránkách, tak tady najedu na školení a kliknu, pojedu kousek dolů a řeknu si, že potřebuji školení na ZVCAD, takže si tady najedu na ZVCAD a vidím, jaké jsou typy školení. Buď si můžete zvolit individuální školení, výhodné pro firmy, pokročilé školení ze ZVCAD na ZVCAD, anebo základní školení na ZVCAD. To znamená, potřebuji například pokročilé, dám detail školení, vyberu si termín 25. června, tak Ostrava, mám svůj noťaz, potřebuji půjčit noťaz a zaplatím a jsem přihlášen. Jo? To znamená, to jsou vlastně věci, které se běžně dělají. Máte tady info, kdo školí, co vzít sebou, začátek, konec, kde to bude a co všechno se naučíte. Takže to vlastně k školení ZVCAD. Tak, ale teď zpět do prezentace. Tak, vracíme se zpátky a jdeme dále. Tak, k ceníku ZVCADu. Všechny tyhle ceny, co to jsou, tak se týkají trvalých licencí. To znamená, máte dneska na výběr ZVCAD Professional. Nová licence vychází po slevě 10%, která platí do 31.5. Tady upozorním ten termín. Za 22 860 Kč bez daně upgrade licence, to znamená z jakékoliv staré licence Professional na nejnovější, je cena 6 804 Kč bez daně. A u verze Standard, což je alternativa AutoCADu LT, tak vlastně tam je nová licence 17 622 a upgrade licence 5292 korun bez daně. Opět upozorňuji, sleva 10% končí 31.5.2024. Takže pokud zvažujete upgrade, určitě do toho běžte, případně nová licence také. Máme samozřejmě k dispozici i ZVCAD s názvem 2025 MFG. Do závorky jsem napsal ZVCAD 2025 Mechanical, což ono to tak je. Výrobce změnil název na MFG, protože vlastně v tom Mechanicalu samo o sobě máte i navíc další rozšíření knihovny pro mechanické díly, tak proto se to jmenuje MFG. Samozřejmě je to klasický Mechanical plus něco navíc. Tady nová licence zase ve slevě platí, stojí 30 240 Kč bez daně a upgrade licence za 9 072 Kč bez daně. Takže toto je k cenám ZVCADu. Takže ještě pro ukázku zpátky, pro Professional, Standard a Mechanical, to jsou základní verze, nové licence, upgradey. Pokud by někdo z nějakých důvodů měl zájem o pronájem, cenu najdete na našem webu. Tak, my jsme si pro vás přichystali soutěž, pro zájemce samozřejmě a pro ty, kdo máte rádi vychlazené pivo.
My jsme se rozhodli vlastně udělat soutěž o 6 pedláhví 1,5 litrových různých druhů piv od mini pivovaru Rohan, který vlastně sídlí kousek od nás tady ve vesnici. Pivo je vynikající, můžu 100% doporučit. Ti, kteří ho znáte, tak určitě také. Takže vyhlašujeme soutěž o 6 takových pedláhví a ta soutěž vlastně tkví v tom, že nám pošlete nějaký výkres nebo obrázek nebo model svého projektu připravený v ZVCADu nebo ZVCD a to do 30.6.2024, kdy bude slosování. Vyberte si takový výkres nebo ho upravte tak, ať případně můžeme ten výkres nasdílet, ať vlastně všichni vidíte, kdo vyhrál. A své příspěvky prosím posílejte na e-mail tomickova@zavináčketservice.com. Kolegyně Tomíčková vám určitě bude posílat odkaz na záznam tady tohoto webináře, takže neváhejte a odpovědi můžete poslat nějaký svůj výtvor v ZVCADu, ideálně ve verzi 2025 nejlépe a budeme rádi za každý příspěvek. Výherce potom zveřejníme a kontaktujeme samozřejmě 30.6.2024. Takže toť k tomu, takže přeju hodně štěstí všem. A takovou malinkou soutěž jsme si pro vás přichystali teda. Tak, no a už se konečně dostáváme k tomu hlavnímu, proč tady všichni dneska jste, a to jsou novinky ZVCADu 2025. To znamená, já bych předal s dovolením slovo kolegovi Zbyňkovi, který vám novinky rovnou ukáže v ZVCADu a rovnou je okomentuje v ZVCADu. V prezentaci to nemáme, nejlepší je ukázána platí, takže předávám slovo kolegovi a ten vám je ukáže. Děkuji za slovo, Hinku, poprosím tě ukončit sdílení, přesdílím si já obrazovku. Už jdu na to. Ještě jednou vás všechny zdravím, Zbyněk Mrkus jméno mé, kdo mě ještě nezná. A tak jenom sekundu, nasdílíme obrazovku. Vypnu si kameru a jdeme se podívat na ty novinky ZVCADu 2025. Začnu rovnou hlavní novinkou, změnou uživatelského prostředí v ZVCADu 2025. A jak vidíte, tak jsem přepnutý v klasickém prostředí, já jsem klasik, ale většina z vás dnešní doby používá ribbonové prostředí. To ribbonové prostředí přešlo nebo prošlo redesignem. Ribbonové prostředí alias 2D kreslení a poznámky. Když se do něj rovnou přepnu, na první pohled předpokládám, se vám to zdá být stejné. Takovéto změny na první pohled nejsou patrné, nejsou vidět. Nicméně, jak říkám, jak bylo avizováno, tak těch změn je tady vícero. První hlavní novinka všeobecně v ZVCADu jako taková je, že nahoře je možnost i v klasickém prostředí, ještě v rychlosti přepnu do klasiku, přepínání toho pracovního prostoru, buď tak, jak jste všichni zvyklí vpravo dole přes toho zubené kolečko, anebo nově nahoře přímo na stavovém řádku je možnost přepínání. 2D kreslení a poznámky, ZVCAD klasický, nové prostředí 3D modelování, případně si samozřejmě tak, jak i dříve můžete vytvořit vlastní pracovní prostor, pojmenovat si ho a pracovat v něm. Takže já se přepnu zpátky do ribbonu, 2D kreslení a poznámky. A hlavní novinkou je možnost takhle rozbalování těch jednotlivých karet na záložkách, na záložce výchozí, karta kreslí, upravit a další. Jo. Tady vidíte, že těch příkazů je samozřejmě poschováváno daleko vícero, aby to nemuselo být všechno tady v ikonkách, je to uděláno nyní takhle. Vy můžete normálně levým tlačítkem, takzvaným stylem drag and drop, chytnout a potáhnout za ten název toho, té jednotlivé karty, respektive toho panelu. Panel kresly si takhle můžu vytáhnout do plochy, hodit si ho samozřejmě na druhý monitor, pokud máte, případně na třetí, na čtvrtý, a můžete pracovat s tím
Přímo. Jde to rozbalit, jde to samozřejmě ukotvit, případně si to vrátit zpět. Ještě jednou ukážu, kde. Když to chci přetáhnout, stačí to chytnout za ten název, potáhnout do plochy. Když to chcete vrátit, tak můžete samozřejmě buď ručně natáhnout, přehazovat pořadí těch jednotlivých panelů, anebo tady přes tuhle ikonku vraťte panel na pás karet. Případně změnit orientaci a tak dále a tak dále. Jo, ono, těch možností toho nastavení je tady opravdu vícero. Spousta lidí, co ty ribony používá, tak si myslím, že tady tohle využije, nebo potom to takhle úplně zmenšit pod jednu ikonku. A takhle si můžete samozřejmě přetáhnout jakýkoliv panel a upravit si ho třeba na takovéto v uvozovkách mini ikony. Já to vrátím zpět a ještě zmíním potom, pardon, ještě zmíním tady přepínání nahoře. Můžeme to minimalizovat na lištu. Vrátit se zpět. Když budu tady tohle ikonkou přepínat, tak to zobrazení můžu ještě upravit do tady této podoby, kdy mám opravdu jenom ikonky těch jednotlivých panelů, panel kreslí upravit na té kartě výchozí. Když se přepnu na kartu kóty, je to opět takhle minimalizované. Takže ty ribony vám ve výsledku nemusí zabírat tolik místa, tak jak zabírali dříve. Stačí se opravdu takhle přepnout přes tyhle dvě šípečky nahoru dolů, změnit zobrazení a upravit si to, jak potřebujete. Ještě jednou můžete přetáhnout jakoukoliv kartu někde do prostoru na druhý monitor, případně si vrátit zpět. To je ta hlavní novinka, co se týká toho ribbonového prostředí té úpravy. Když se přepnu ještě zpátky do klasického prostředí, já jsem pořád zvyklý chodit vpravo dole přes to zubené kolečko, zatím jsem si na to horní přepínání nezvykl, ale samozřejmě využívejte i tady tohoto. U té klasiky mám možnost potom tady ty ikonky otevřít nový výkres, uložit a tak dále. Ty nahoře na tom stavovém řádku zobrazovat, nezobrazovat, můžu si to prostě uspůsobovat, jak budu potřebovat. Případně skrýt panel nabídek, že tam nebudu mít žádné záložky, soubor otevřít a tak dále. Pro mě největší změna byla ta, že stavový řádek s názvem výkresu není pod jednotlivými toolbary, ale je tady nahoře nyní. A to je další novinka s tím, že pokud mám otevřeno těch výkresů vícero, tak já můžu zase za ten název toho výkresu si to takhle potáhnout a celý ten výkres si přetáhnout třeba na druhý monitor. Mám otevřenou jednu relaci ze dvěkru, ale tím, že ten výkres stáhnu, výkres 2 na druhý monitor, tak to bude se tvářit, jako bych měl dvě relace a normálně tabulátorem se můžu přepínat mezi jednotlivými výkresy. Když to chci vrátit zpět, najedu jenom zase nahoru a výkres ukotvím zpět. Tohle je vlastně plovoucí okno dokumentu, dokumenty jako takové výkresy. Ještě jednou tažením jenom chytnu, přetáhnu a můžu si to ukotvit na druhém monitoru a přepínat mezi výkresy v jedné relaci, ale v úzovkách jako by mezi dvěma relacemi. To uživatelské prostředí všeobecně prošlo opravdu velkou změnou. Myslím si, že největší radost vám udělá ta změna, pokud používáte panel vlastností. Já používám klávesovou zkratku CTRL-1, samozřejmě ikonky, palety, vlastnosti CTRL-1, design centrum a další. Pokud někdo používá třeba rychlý kalkulátor, máte jich ukotvené různě vlevo, vpravo a tak dál. Můžeme to stáhnout až do takovéto podoby, že to bude viset tady vpravo nebo samozřejmě vlevo. A ty panely můžou být takhle nad sebou, jenom přepínáte vlastně, do kterého se chcete podívat. Pokud je máme takhle schované, že mají být schovávací,
Po najetí na ten panel kliknutí se vám samozřejmě zobrazí. To samé platí třeba pro panel Xrefu a dám příklad správce vlastností hladiny. Pokud budu chtít, můžu je mít zase takhle ukotvené vedle sebe. Já si k tomu přidám ještě design centrum, třetí panel. Vidíte, že tady navigační okno můžu najet na tu šípečku, aby se to ukotvilo přímo. Teď to jenom stáhnu a mám tady tři panely nad sebou. Správce vlastností hladin, design centrum a externí reference. Jako takové. Zase plovoucí okno, schovávací karta. Pořád platí to, co platilo vždycky, že tady tyhle, nebo vždycky od určité verze, že tady tyhle plovoucí okna si můžete také přetáhnout na jinší monitor, používat mít to otevřené na druhém, třetím a dalším monitoru. Toto vidím jako velkou výhodu. Budu rád, když mi napíšete k tomu zpětnou vazbu. Vyzkoušíte to, podíváte se na to. Pokud tomu budete mít nějaké připomínky, dotazy, náměty, klidně napište, řekněte, budem rádi. Předtím samozřejmě zase dále vývojářům toho ZWCADu, ať se na to můžou podívat. Na ty jednotlivé dotazy, pokud vás něco napadne. Myslím si, že tohle je velmi uživatelsky přívětivé. Jak vidíte, máte možnost to samozřejmě přetáhnout i dolů, nahoru. Je to prostě různorodé. Nejčastěji většina zákazníků to má samozřejmě ukotvené potom někde vlevo, vpravo. A většinou právě zvyk ze starších verzí CADu, kdy to bylo takhle ukotvené vlevo nebo vpravo přímo na boku. Takže to je nastavení toho uživatelského prostředí jako takového. Říkám, toto jsou ty největší změny víceméně v tom uživatelském prostředí. A pokud by chtěl někdo podívat se na to, jak se nastavuje vlastní pracovní prostor, vytvoření vlastního, nebudu to tady dneska zmiňovat, můžeme se domluvit nebo ukazovat, můžeme se ale pak domluvit případně na nějakém rychlo školení nebo ukázce, zase klidně online, případně samozřejmě osobně. Další novinkou je vylepšené mračno bodů. Většina z vás, pokud jste pracovali už ve verzi ZWCAD 24, tak s mračném bodu, pokud někdo pracoval, tak víte, že už bylo v té verzi 24. Tady byly pouze přidány nějaké další funkcionality, vylepšení. To samé bude platit potom pro geoslužby, což jsou podkladové, třeba ortofotomapy a další. Pojďme se podívat na to mračno bodu, ale ještě poprosím, jestli byste mi nahoře, pokud někdo s tím mračným bodem pracuje, budu rád, když mi zvednete ruku, abych věděl, kolik vás tady je. Takže poprosím, jestli někdo pracuje s mračným bodem, ruku nahoru. Tak děkuji, pánové, zatím 2, 3. Ano, začíná to být velký trend, samozřejmě ty mračna bodů, spousta lidí využíváte možnosti nějakého dronu s optikou, který naskenuje, nasnímá ať už terén, nebo samozřejmě i budovy, případně nějaké mobilní 3D skenery, se kterými sejmete to mračno bodů, naskenujete nějaké, říkám, ať už třeba budovy nebo něco takového, a pak to potřebujete zobrazit, takže já jenom ještě, než se do toho mračna bodu pustíme, protože většinou tady tyto data od geodetů nebo z těchto strojů bývají v metrech. Udělám jednu věc, přepnu se samozřejmě do metrů, jednotky na výkrese metry a vypnu si raster, který já osobně nemám úplně v oblibě a uložím si novou šablonu, na to se spousta lidí ptá, takže trošku odbočím od tématu mračna bodu. A jenom v rychlosti, jak uložit šablonu výkresu, uložit jako změna DVG formátu na DVT, soubor šablony výkresu DVT, Drawing Template. A jak si šablonu pojmenujete, tak ji budete mít. Já si to pojmenuji ZWCAD ISO třeba metry, podtržítko metry. Ukládám šablona vytvořená, jenom se šablonu zavřu, otevřu nový výkres a už to otvírám s touhle šablonou ZWCAD ISO metry. Bez rastru, bez té mřížky.
Říkám, na tohle se mě hodně lidí ptají, proto to jenom tady takhle ukazuju, zmiňuji. A pojďme na tom mračnou bodu jako takové. Ať už v klasickém prostředí nebo v ribbonovém prostředí, když si zapnu pás karet, do klasického prostředí zapínám jenom pás karet, karta vložit a tady vpravo je mračnou bodu, připojení mračna bodu. V té klasice vložit mračnou bodu. Máme možnost vkládat různé formáty mračna bodu. Nejčastěji používané jsou většinou z lidaru LAS, případně tady ty soubory E57. Já tady mám nachystané dva případy. A teď se sám přiznám, že jsem nevěděl, který. E57 a RCS. Pojďme se podívat na každý z nich. Jsou to nějaké, tohle jsou zrovna bodový skenované. Vkládací bod odškrkávám. Jenom doporučuji vždy, tak jak u externích referencí, rastrových obrázků, dalšího, vkládat to pod relativní cestou, což znamená, že tam bude jenom víceméně název toho souboru, a ne C, users, v mém případě třeba Zbyněk, plocha, dokumenty a tak dále. Když to potom posíláte někomu jinšímu, samozřejmě ten se jmenuje jinak, má jinak pojmenovaný počítač, vznikají pouze a jenom problémy, proto doporučuji relativní cestu. Teď nás to na tu relativní cestu nepustí, protože nemám výkres uložený. Tak vidíte, říkám, že nás to nepustí, přesto nás to pustilo. A já ještě s dovolením zavřu tady tu šablonu, otevřu nový čistý výkres, udělám to pro mě postaru, ať neudělám právě stejný zmatek, tak jak jsem udělal teď. Takže nový výkres, ne otevřít, ale nový výkres, šablona ZWCAD isometrii. Teď je tady výkres 3, který opravdu uložený ještě není. Já si ho teď v tuto chvíli uložím. Pod názvem Mračno 1 uložit a znovu vložit mračno bodu. Vyberu všechny soubory a použiju tady tohle mračnou bodu. Když se podíváte tady na detaily, vidíte, kolik těch bodů tam ve skutečnosti je, jak je to veliké, ten samotný soubor a další informace. Takže když dáme relativní cestu, tak uložená cesta bude pouze tečka lomítko Point Cloud Navigator E57. A já dávám teda, jednotky opravdu jsou metry, tak jak jsem říkal, že většinou bývají, dám OK, mračno bodu máme načteno, Shift, zamáčknout kolečko pro 3D orbit, ať se dáme na ten 3D model jako takový. Je vidět, že tady předtím jsou nějaké stromy. Ono samozřejmě spousta těch skenerů má tu možnost už tu zeleň vypnout přímo při tom skenování, při tom nastavení. Co se týká toho mračna bodu, já s dovolením pořád se budu držet v tom klasickém prostředí, takže si jenom vytáhnu toolbar mračno bodu v ribbonech, potom když tam to mračno bodu načtete, tak se vám otevře karta přímo mračna bodu, kde to nastavení je úplně stejné samozřejmě. Tady tohle nastavení bylo již v té předchozí verzi V24, nicméně říkám, jsou tady potom nějaké klasifikace navíc, jsou tady upravené věci a hlavně ta rychlost toho načtení mračna bodu je úplně někde jinde, než byla v té předchozí verzi. Velikost toho samotného bodu jako takového, když to přiblížím jenom, nevím, jestli to vidíte dobře, ty body jsou prostě... mají určitou velikost, teďka je ta hodnota na výchozí hodnotě na dvojce, když to dám na nulu, nejde to, samozřejmě píše to od 1 do 10, takže dávám jedničku, ty body budou v úzovkách tenší, když to dám naopak na desítku, ty body budou tučné, velké. Já se vrátím na hodnotu 2, takže nastavení velikosti bodu. Úroveň detailů, tady opět hodnota 0 až 10, víceméně tam nějaké extra změny
nejsou, ty body se jinak překreslují akorát. Ono u určitých těch výstupů toho mračného bodu, myslím těch souborů, ať už je to E57 LAS a tak dále, tak to nastavení potom funguje vždy jinak. Možnost přepínání zobrazení grafického toho mračného bodu, bude tam RGBčkové, tak jak to máme teď, vlastně, že vidíme i barvičky, barva objektu jako taková, normální výška, intenzita nebo klasifikace. Když dáme tu klasifikaci třeba, chtěl jsem říct intenzitu, tak nám to zobrazí jiné barevné schéma těch jednotlivých bodů, které jsou blíž, dál a tak dále. To potom ukážeme si na tom druhém příkladu toho mračného bodu, kdy tam budou v podstatě, bude tam skenovaný terén, budou tam různé výšky, porosty, já nevím, nějaký řáb a já budu moct ty jednotlivé vrstvy víceméně vypínat podle té barevnosti. Ono potom tady se to právě definuje, ale to si ukážeme na tom druhém mračnou bodu. Je tady možnost potom oříznutí mračna bodu, řez mračna bodu. Na rovinu přiznám se, že ten řez mračna bodu nefunguje ještě úplně tak, jak by si představoval. Když to mračno bodu člověk řízne, tak by chtěl opravdu obrysy. Ono vám to udělá, udělá to čáry, ale vy jich pak musíte nějakým způsobem dopracovat, spojit. S tímto souvisí ale ještě další informace. A to je ta, jak pro to mračno bodu, tak pro geoslužby máme avizované od vývojářů samostatné aplikace, které budou částečně placené. A ty aplikace se ještě vyvíjí, v průběhu roku by měly být uvolněny. A tam potom ten řez toho mračna bodu, případně vytvoření sítě, že uděláte povrchy, plochy z těch mračen bodů, tak to bude v té samotné aplikaci, která bude potom přímo ke stažení přes proklik v tom ZVCADu. A tu aplikaci si v uvozovkách nainstalujete, spustíte. K tomu vám informace podáme v průběhu, jak budeme vidět vícero. V tuto chvíli, jak říkám, je to ještě ve vývoji, pracují vývojáři na tom a potom to zase dostane úplně nižší nádech to mračno bodu, potažmo i ty geoslužby, což znamená vkládání ortofotomap a dalších. Jo, to mračna bodu to bude znamenat, že dokážu z toho vytvořit povrchy, plochy a s nimi pak lépe pracovat. Já si otevřu opět nový čistý výkres a ukážu ještě to druhé mračno bodu, které tady mám přichystáno. Formát RCS, nechávám úplnou cestu v tomto případě. Vidíte, že nic nevidíme, že je to jenom opravdu čtverec, ty body jsou slité, když to tak řeknu. Ale když se podíváme takhle ve 3D, ono je to velká oblast. Je to část nějakého, nevím jestli města, ale vypadá to, potom ukážu, že tam je Koloseum, tak je možné, že jsme někde v Římě. Vidíte tady nějaký věžový jeřáb na stavbě, který tam je. Tady máme ono zmiňované, nevím jestli Koloseum, já myslím, že Koloseum tak pěkné není, že je částečně zbořené, takže asi jsme v nějakém menším městě, nevím, u nás to pravděpodobně nebude. A je to takhle vidět. Tady potom, když se podíváme rovnou na to mapování těch barev, ještě se přepnu do intenzity, a nebo klasifikace. Tak tohle bude asi nejlepší, ta klasifikace, kde je krásně vidět na těch barvičkách vlastně zeleň v tom městě. Ten jeřáb, který nám tady trčí do vrchu, nebo různé konstrukce, které jsou jakoby nad standardní zástavbou. Tady vidíme nějakou věžičku, tak jsou prostě barevně jinak zobrazeny. Je tady potom pravděpodobně nějaká řeka a další. Jo, takže ta klasifikace vám to dokáže takhle rozdělit. Ty barvičky si samozřejmě dokážeme nastavit a můžeme vypínat potom právě jednotlivé vrstvy, ať už třeba tu zeleň, já to vezmu podle barvy, takže vypnu všechno, nízký porost, střední vegetaci, vysokou vegetaci, dávám použít a OK.
a ty zelené vrstvy nám, ty zelené body opravdu zmiznou. Když chceme vypnout ten jeřáb, vidím, že v šedé barvě, pojďme znovu tady na mapování barev, vybírám mračnou bodu a vypnu šedé barvičky. A vidíte, že nám zůstala víceméně opravdu jenom budová zástavba jako taková. Takže tady tímto způsobem se s tím dá pracovat. Já se jenom dívám, jestli tady nejsou v průběhu nějaké dotazy. Nejsou zatím. Pokud byste se chtěli na něco zeptat, samozřejmě ptejte se, napište do chatu. Buď odpovím napřímo, nebo potom samozřejmě odpovím do toho chatu jako takového. Tolik k samotnému mračnu bodu. Říkám, když budete mít více do dotazů, klidně se zeptejte, nebo napřímo zapněte si mikrofon a ptejte se, ať se ta problematika probere přímo. Pokud dotazy nejsou, půjdeme dále. Půjdeme na další téma a to jsou právě ty geoprostorové služby, geoslužby jako takové, podkládání ortofotek například nebo katastrálních map a dalších. Většina z vás, předpokládám, zná už v dnešní době aplikaci BIMtech Tools pro vkládání katastrálních map. Tam mimo to jsou také novinky. Je nová verze pro ZVK 2025. A je možnost, tak jak jste byli standardně zvyklí, zobrazovat ortofotomapu, čili nějaký snímek. Ty snímky jsou z Google. Hodně lidí říká, že nejsou úplně přesné, tak jak by si představovali. Samozřejmě stahovat katastrální mapu. No a v té nové verzi je možnost potom vlastních vrstev, kde už to bude placené, ale teďka je tam akce, kdy je to za korunu na měsíc, potom je to za drobný poplatek, ale je možnost při těch vlastních vrstvách tam zadávat právě různé geoslužby a tak dále. K tomu samozřejmě, pokud budete chtít více do informací, tak také zmíníme. Nyní ale k té bezplatné službě geoslužba v ZVKEDu 2025. V předchozí verzi jste to znali jako ArcGIS modul, ArcGIS S3 mapy vkládání. Geoslužba, já si opět otevřu jenom čistý výkres s milimetrovým podkladem, pardon, s metrovým podkladem ze dvě, kedy jsou metry, mou šablonu. Geoslužba jako taková. První, co potřebují, tak přiřadit souřadný systém. A já jsem zvyklý, používáme v České republice křovákovo zobrazení. Těch křováků je samozřejmě několik. Já používám 5514 křovákovo zobrazení. Takže můžete takhle vyhledat křovák nebo 5514. Vybírám souřadný systém, přiřadím. Mám nastavený souřadný systém a teď potřebuji přiřadit ty jednotlivé služby přes odkaz, který najdu někde na webu, ukážu samozřejmě kde. Jenom buď můžu dát odkaz na mapovou službu, a nebo přímo tady paletu zase odkaz na mapu. Vidíte, že to je úplně stejné okno, tak jak u správce vlastností hladin a u dalších. Můžeme to takhle roztáhnout. Odkaz na mapu, k tomu budu potřebovat ještě potom obsah. Obsah mapy, ten se nám zobrazuje vpravo, můžeme si ho opět přetáhnout někam jinam. Já si tady vymažu předchozí relaci, co jsem tam měl. A jdeme teď teda na internet. Pokud nás to pustí, jdeme na stránky ČUZK.cz, konkrétně geoportál. A na tom geoportálu jsou to služby a konkrétně prohlížecí VMS, VMTS. Dříve, jak jsem zmiňoval, byly pouze služby S3 ArcGIS server. Čili měl jsem možnost tam zadat tady ten odkaz prohlížecí služba AGS Ortofoto. Když se prokliknu, tak je tady
tenhle odkaz URL adresa, kterou tam zadávám právě do toho ZWCADu. Nově v ZWCADu 25 v těch geoslužbách je možnost zadávat VMS VMTS, ukážeme si konkrétně třeba VMTS, ortofoto, Česká republika a kopíruji si tady tu URL adresu. Ctrl C, jdu zpátky do ZWCADu a přiřadíme službu VMTS, adresu, nakopíruji Ctrl V, můžu si to nějakým způsobem pojmenovat. A tady je alias té služby, to je to pojmenování, já si to pojmenuji jako VMTS, podtržítko, orto, foto, třeba takhle. OK, ta služba se nám tady načte. A buď tady dole na tom panelu je importovat, nebo přes pravé tlačítko dáme importovat. A jenom nevím, na jakém jsem teď zobrazení, nemám tam konkrétně nějaký podkres. Možná mám tady předchystáno, otevřu, bude to jistější. Mám tady jednu parcelu, která je samozřejmě umístěná, když se podíváme do vlastností. Snaží, že nikdo tady není. Tak když se podíváme do vlastností, tak je to na souřadnicích opravdu minus 600 tisíc, minus 1 100 000. A znovu jsem v novém výkresu, takže potřebuji přiřadit souřadný systém. To vždycky musím udělat znovu pro ten daný výkres. A jenom teda v rychlosti ještě dám znovu import tady v tomhle výkresu ortofoto a už jsem na správném zobrazení, už se mi zobrazuje mapa online ortofoto snímky. Tohle je konkrétně Brno. A pracuje s online mapou, čili vidíte, že se to takhle překresluje. Když potřebuji potom sejmout daný snímek v tomhle zobrazení, jak jsem, kliknu pravým tlačítkem v obsahu mapy na ortofoto, snímek oblasti, vybírám danou oblast takhle kliknutím. Když si teď to ortofoto vypnu, zůstane mi pouze snímek. Těch různých katastrálních map a dalších, tady mám třeba definiční body budov ještě a další, ty vrstvy jednotlivé tady můžu mít pozapínané nebo nachystané a jenom je právě zapínat, pracovat s nimi. A to vždycky bude v tom daném výkrese přiřazeno. Já schválně teď ukládám výkres s názvem GIS, takže klikám na disketu uložit, zavírám jej, otevřu ho znovu. Vidíte, že to ortofoto tam pořád je, visí to tam, případně VMTS ortofoto tady v těch službách jako takových. Pak stačí jenom zaškrknout a jsem zpět. Můžeme se podívat, co soused právě dělá na zahradě. Tady tyhle geoslužby jsou víceméně taky předělány oproti té předchozí verzi. Hlavní novinka teda jsou ty VMS a VMTS služby. V průběhu roku, tak jak už jsem mluvil u toho mračna bodu, tak i pro tohle, která bude umožňovat další větší možnosti, bude tam vícero funkcionalit. Takže to byla další novinka v ZWCADu 25 geoslužby. A další novinkou je vektorizace obrázků, konkrétně rastrových obrázků, skenovaných. Třeba máte nějaké výkresy historické naskenované, nebo v papírové podobě naskenujete a potřebujete převést do čar. Historicky možná jste někdo z vás používali od nás program Image2CAD, nebo těch programů bylo ve výsledku vícero. Teď je to přímo součástí, byly samozřejmě placené. Teď je to součástí ZWCADu jako takového. Když dáme nástroje, vektorizace rastrového obrázku, případně samozřejmě si můžeme vytáhnout přímo toolbar vektorizace
a pracovat i s ním v ribonech, to samé v nástrojích vektorizace rasterového obrázku. Nastavení vektorizace jako takové, jsou tady různé, dalo by se říct, šablony předchystány pro ten CAD. Když se podíváme na to nastavení, dám upravit, extrakce středových čar, případně možnost potom přepínat extrakce obrysu a další. Maximální délka krátké čáry, to znamená, jak maximálně mají být dlouhé krátké čáry, ono to potom spojuje a vy ty čáry potom zase potom importu, převedení toho po té vektorizaci dokážete třeba spojovat dohromady. Je potřeba si ten rastrový obrázek vložit přímo do výkresu, teď jsem ve výkresu 1, dávám vložit rastrový obrázek a opět tady mám něco předchystáno. Máme takovýto skenovaný výkres, vidíte, že samozřejmě, když se člověk podívá na detail, tohle zrovna nevím, jestli není opravdu historický výkres, který byl možná ještě kreslený nějakou tuží nebo něčím takovým, protože přijde mi to, že je to trochu v úvozovkách jakoby rozpité. Pojďme se podívat na tu samotnou vektorizaci, co nám to s tím udělá. Vektorizace rastrového obrázku, vektorizace, vybírám rastrový obrázek a v rychlosti je to hotovo. Já jenom s tím obrázkem uhnu kousek bokem, ať vidíte ten samotný výsledek, co to udělalo. Jo, jenom u toho nastavení vektorizace, já tam mám nastavený svůj styl obrys, kde mám právě extrakce obrysu, proto to ty čáry vzalo takhle opravdu obrysově. Když se přepneme, nechám ten obrázek tady vložený a jenom přepnu tu vektorizaci, to nastavení na tu kerovskou možnost, což znamená extrakce středových čár. Dám nastavit aktuální, tak jak je to u kotovacích stůlů a u dalších, tak tady u tohoto, u té vektorizace. Vybírám obrázek, v ten moment to proběhne, ano, chci upravovat, pokud bych chtěl právě, že spojovat některé čáry dohromady, pokud by byly krátké, máme možnost to takhle jednoduše upravovat vybráním, kliknutím jednotlivých čár. Ukončí úpravu. Můžeme ještě zase dále editovat, upravovat. A tohle byla ta možnost kedovská, čili bralo to středové čáry. Vidíte samozřejmě výrazný rozdíl oproti předchozí. Záleží na kvalitě skenu. Přiznám se, že jsem nenašel v mém případě teď nějaký lepší obrázek. Tohle vím, že jsem s jedním zákazníkem kdysi řešil v tom jiném programku. Tam to vypadalo úplně jinak, nebylo to v podstatě čitelné. Tady člověk aspoň dokáže opravdu přečíst i ty texty, byť samozřejmě ve vlastnostech jsou to křivky jako takové. Ale pro podklad si myslím, že to poslouží velmi dobře, pokud máte kvalitnější výkresy, kvalitněji nakreslené, naskenované, bude to vypadat zase úplně jinak. Takže další novinka, vektorizace rastrového obrázku. A jenom tady řeknu, já tady mám ještě předchystaný jeden výkres, kdy mám ten stejný obrázek, akorát v původní velikosti a pak právě ve zmenšené velikosti. Když dám tu vektorizaci u toho většího obrázku, tak mi to křičí, že ta funkce je limitovaná, omezená, velikost rozlišení toho obrázku je větší jak 2048x2048. Samozřejmě ten obrázek můžete zmenšit, upravit a potom zase ta kvalita samozřejmě toho obrázku v uvozovkách je horší. A to souvisí tak, jak u toho geoslužby, u mračnaboru, tak i u té vektorizace bude pak ještě tahle aplikace doladěna v průběhu a bude taky možná nějakým způsobem spoplatněna za drobný poplatek. Bude možnost potom vektorizovat i větší obrázky neomezeně. Teď je to omezené na tu velikost 2048x2048 pixelů. Další novinkou ZVKERu, já si tady udělám pořádek ve výkresech, pozavírám. Ať tady toho nemá moc. O
Otevřeme nový čistý výkres, tentokrát klidně milimetry. A další novinkou je import souboru step. Step soubory, pokud někdo pracuje ve 3D, třeba ZZV 3D, nebo všeobecně pro 3D tiskárny a pro další STL step, tady je možnost importovat konkrétně step soubory. Vložit step import, vyberu si soubor step, mám tady zase nějaký vzorový nachystaný, otvírám jej, vyběhne nastavení toho importu, jestli to chci do nového výkresu, do aktuálního, jaký bude pohled ve výsledku, jestli to importuje napřímo nebo vkládacím bodem, aby jste to určili. Já to nechám tak, jak to je, do nového výkresu, otevřel si mě výkres step import, přímo pojmenovaný podle toho souboru a vidíme 3D těleso jako takové. A opět poprosím, je tady někdo mezi vámi, kdo používá soubory step a potřebuje je zobrazovat? Pokud někdo používá ty geoslužby, poprosím zase ruce nahoru. Pardon, teď pokud používáte step soubory, jsem se trochu zamyslel nad dotazem. Pokud používáte step soubory, tak poprosím zvednout ruku v Teamsech. Děkuji. Vypadá to, že pouze jeden tady z uživatelů. Děkuji za to. Já se ještě vrátím zpátky tady k dotazu, co umí navíc placené geoslužby a komu se bude platit. Přiznám se, že tady tyto detaily nám nejsou ještě známý, jestli to půjde přes nás, což určitě bude možné, anebo napřímo přes ZVSoft, přes Proclik v daném programu, čili v ZVCADu. Tohle všechno vás budeme, o tomhle všem vás budeme informovat v průběhu roku, jak ty dané služby, ty aplikace budou uvolněny. A u těch geoslužeb tam potom půjdou určitě jakoby nějaké, když to řeknu, soukromé portály, služby, ať už ředitelství silnic a dálnic a další, které mají vlastní mapové podklady, případně města, že tam půjdou zadávat i další. Jo, ale říkám, tohle všechno v průběhu ještě roku následujícího času, jak se to bude vyvíjet, budeme informovat. Zpátky k tomu importu step souborů. Jak vidíte, mám tady naimportováno nějakou skříní řídel, nevím, co přesně to je, jestli je to převodovka. A když tím chci dále pracovat, ono se to automaticky dalo do stínovaného zobrazení. Další novinka v tom ZVCADu 25 je víceméně přejmenování a doplnění nějakých dalších 3D zobrazení, vizuální styly takzvané. Ten stínovaný, my jsme byli zvyklí k raudovému stínování, to už tady není v tuto chvíli tady stínovat, stínovaný s ranami. Můžete si vybrat, který samozřejmě chcete. Novotou je, že tady je X-ray paprsky, čili v podstatě rentgen a vidím krásně, co opravdu je vevnitř toho daného tělesa. Já jenom pro ukázku dám izolovat objekty. Chtěl jsem říct skrýt objekty, ono je to jedno těleso, takže tady v tomto případě mi to asi úplně moc nepomůže, ale to reference bloku, já to zkusím rozložit standardně. Ano, to je přesně ono. Máme z toho jednotlivé součásti, vybírám tady konkrétně tu zadní část a dám teda pravé tlačítko, skrýt objekt a dostaneme se víceméně dovnitř. To skrytí těch objektů, předpokládám, že tohle už jste zaznamenali v předchozí verzi, kdo používal ZVK24, izolovat, skrýt, případně ukončit izolaci, vrátit zpět a mít možnost to zobrazit takhle napřímo. Vyberu tuhle část, ještě jednou izolovat a skrýt objekty.
můžeme to prohlížet, trochu více do detailů procházet, dívat se dovnitř. Když už jsme v tom 3Dčku, tak já ještě zmíním ten nový pracovní prostor, který byl přidán, 3D modelování. Je to ribbonové prostředí, kde jsou tady potom zase karty, které přímo pracují s těmi 3D tělesy nebo se sítěmi a dalšími. Jsou tady nástroje přímo pro tady tyto funkce. Chtěl bych vám ukázat další novou funkci a je to konkrétně Gizmo. Tahle funkce v AutoCADu možná již historicky fungovala, v ZVCADu je to teďka novinka v 25. Co to znamená to Gizmo? Je to práce s těmi 3D tělesy, když si to jenom zapnu Gizmo otočit, tak mám možnost toto těleso nějakým způsobem natáčet. Tím, že jsem si to rozložil, tak samozřejmě už budu otáčet jenom jednotlivé části. Já vyberu konkrétní osu, modrou, xovou, zelenou, ypsilonovou, případně zetovou, modrou, pardon, nevím, co jsem teďka řekl. Já vybírám tu červenou, xovou a mám možnost to těleso jako takové natáčet. Je ta práce potom při tom modelování daleko jednodušší, když konkrétně potřebujete natočit něco o dané úhly, tak samozřejmě ten úhel můžete zadávat přímo na klávesnici, já nevím, 15 stupňů, enter a otočím to o daný úhel. Takže tohle je 3D Gizmo, jsou tady různé možnosti pro posun, o natáčení, měřítko, případně transformace jednotlivých os, anebo žádné. Nejčastěji se používá si to natáčení, zase říkám, zjednoduší to tu práci, případně i ty posuny. Můžeme to takhle úplně rozbít, udělat z toho jinší model. Co se týká toho 3Dčka, takže nový pracovní prostor, 3D modelování, nová funkcionalita 3D Gizmo a nové vizuální styly, konkrétně tady ten paprskový X-ray, dalo by se říct rentgenové zobrazení. Nevím, jestli někdo z vás používá renderování v ZVCADu, ale ZVCAD umí i renderovat, přiřazovat materiály. To samozřejmě uměly už dřívější verze. Opět tady tohle je zase nějakým způsobem to renderování vylepšeno. Pokud by někdo se chtěl na to podívat, opět ozvěte se mi, rád vám k tomu řeknu více. Toto bych řekl, že jsou největší, nejhlavnější novinky toho ZVCADu, takže ještě jednou v rychlosti uživatelské prostředí, mračnobodu obnovené, geoslužby, přidávání VMS, VMTS služeb, vektorizace rasterových obrázků a import souboru step. Další novinky, v mém podání bych řekl drobnosti, ale pro někoho docela zajímavé funkce, je konkrétně našeptávání příkazů. Vy jste zvyklí samozřejmě zadávat buď klávesové zkratky, L, úsečka a tak dále, nebo psat ty příkazy přímo úsečka. Já schválně začnu psát OBD, obdélník, ale kdybych začal psát L-ník, tak to našeptávání, ta novota znamená, že mi to bere i ty jednotlivé písmenka třeba uprostřed toho slova obdélník. Úsečka, když začnu psát sečka, seč, že zapomenu na to účko, tak mi to našeptává příkaz úsečka. Jo, je to doplňování vlastně těch příkazů, ať už uprostřed na konci slova a tak dále. Navíc se to učí, že třeba častěji píšete opravdu, zapomínáte na to úsčárku, píšete seč, tak vám to bude automaticky navízet potom už tu úsečku. Další novinka je načítání aplikací lispovských souborů, konkrétních aplikací VLX a FAS. Tohle bych řekl, že je pouze pro obeznámené. Pokud někdo načítá lispovské aplikace, je to standardní formát LSP, pak jsou různé formáty ZRX, ZEL, ZELX a další, to už jsou šifrované soubory LISP.
A právě ve VLX je Visualisp šifrovaný a ten samý soubor FAS, formát rychlého načítání. Tohle dřív z VKERu nebylo možno načítat, existovaly na to různé konvertory, kterými jsme to převáděli, ty soubory VLX na konkrétně čitelný pro ZVKER VLS. Nyní je možnost načítat i ty samotné soubory VLX jako takové. A jenom zmíním poslední dvě věci. Optimalizace textu, zobrazování textu mělo by být ostřejší u konkrétních některých písem. Asociativní pole, tam bylo doplněno, jak je cesta pole, kdy kopírujete objekty podle nějaké křivky, tak je tam možnost tečná, že to můžete i tečně dávat. A revizní obláček jako takový už není křivkový, ale je to samostatný prvek jako revizní obláček. Jenom tady v rychlosti ukážu, co mám na mysli, když použiju revizní obláček jako takový. A vyberu ho, ve vlastnosti se to tváří jako revizní obláček a má možnost to zase nějakým způsobem upravovat za jednotlivé úhly, případně v tomto případě i pracovat s tím 3D gizmem jako s objektem jako takovým, natáčet ve 3D. Ale většina z vás, předpokládám, rasterový obláček, teda revizní obláček používá pouze ve 2D. Za mě je to všechno z těch novinek. Já se ještě jednou zeptám, pokud máte nějaký dotaz, tak se klidně zeptejte. Děkuji kolegům, kteří už tady odpověděli. Můžete stáhnout samozřejmě aktuální verzi. Jenom ještě k těm verzím toho ZVKERu zmíním, protože možná spousta z vás měla ZVKER 2025 beta verzi. Vždycky dokážete ověřit danou verzi přes příkaz Vernum, pokud jste příznivce psaní příkazů, anebo v nápovědě, případně v ribbonovém prostředí záložku online o aplikaci. A tam se vždycky dozvíte také to datum. Poslední verze, která je, kterou já tady mám prezentovanou, je 9. květen 2024. A případně můžete si zapnout nastavení aktualizace, že ten program sám si bude hlídat jednou za týden, za měsíc, za den, jestli je nová aktualizace. Pokud nová aktualizace je, tak vám ji to automaticky nabídne samo, nemusíte dělat tady tu kontrolu, kterou teď dělám. Teď by mi to samozřejmě mělo napsat, že je již nejnovější verze. Jo, tady je nějaký kol, nějaké číslo toho vydání té verze. Já se většinou orientuju podle toho datumu. Ale to samé, pokud vyjde nová verze, takzvaný Service Pack 1, 2 a další, v dnešní době už ty Service Packy nebudou, budou to updaty, budou v průběhu roku vydávány a budou právě upozorňovat na to přes tady tu kontrolu aktualizace, kdy ten program sám řekne, pokud to vyloženě nezakážete. Ale chtěl jsem říct tu věc, že my sami jako CAT Service budeme posílat vždycky informace, ať už mailem, a nebo jednou za čas potom kolegové obvolávají zákazníky a říkají, jaké jsou novinky, co nového. Takže tady ty nové verze vždycky se o tom dozvíte. No a nebo samozřejmě na našich stránkách catservice.com. Ale kolegyně tady poslala odkaz přímo z catservice ke stažení té aktuální verze, která je. Tak, záložka Express. Proč nevidíte záložku Express? Pokud máte klasické prostředí, tak tady v tom oficiálním vydání, které mám já, už je zpátky, v beta verzi nebyla. Pokud používáte ribbonové prostředí, to jsem zapomněl zmínit, děkuji za ten dotaz, když se podíváme do 2D kreslení a poznámky, a alias ribbonu, tak tady opravdu chybí karta nebo záložka Express. A vývojáři tím, že udělali tu optimalizaci toho prostředí ribbonového, tak oni ty jednotlivé příkazy přidělili do, teď mě nenapadá vůbec, co bych potřeboval, já nevím, celková délka vybraných úseček mě napadá. Přiznám se, že teď v tuto chvíli asi nedokážu říct, kde bych to našel, ale každopádně ty příkazy jsou dány k jednotlivým kartám přímo. Sekunda koukání a už to tady máme, celková délka vybraných úseček, celková délka vybraných oblouků, případně další.
celková plocha, novinka z verze 24, tabulka ploch. A že to rozdělili tu kartu Excel, protože těch karet tady začíná samozřejmě přibývat tou geoslužbou a dalšími, tak to rozdělili, optimalizovali to a dali to k těm jednotlivým příkazům, třeba k měření vzdálenosti, prostě máme tady tu celkovou délku vybraných úseček, což dříve bylo v Expressu nástroje a tam byla celková délka vybraných úseček. Tak, pokud jste migroval, jste verze 24. A určitě, když se přepnete potom jakoby v přepnutí toho zobrazení, vy když máte to migrování, tak krom tady těchto prostředí, teď v té 25, 2D kreslení a poznámky, ZVCAD klasicky a 3D modelování, tak tady máte ještě ZVCAD klasický, migrace z verze 24. A spíš bych asi ověřil tu verzi jako Vernum jako takovou. Jestli máte tu poslední, tak teď jsem se trochu uklikl. Jo, jestli máte tady tu verzi 9. květen 2024. Případně, pokud byste ji měl a nezobrazovalo se vám to, tak vás poprosím potom klidně i po tady tomto webináři po skončení se mě ozvěte a můžeme se na to podívat. Je možné, že to tou migraci nějakým způsobem se někde, teď to řeknu zjednodušeně, ztratilo, ale samozřejmě dokážeme to dostat zpátky. Máte na mě někdo ještě nějaké dotazy? Napadá vás něco, na co byste se chtěli zeptat? Nebo je něco, co vás zaujalo, co byste se chtěli podělit třeba s námi? Pokud nejsou dotazy, není nic, co byste nám chtěli sdělit, tak já předám ještě samozřejmě slovo kolegovi Hinkovi Střelcovi. A on vám řekne více. Tak já moc děkuji za vyčerpávající prezentaci novinek verze ZVCAD 2025. Tak jak říkal kolega, ty novinky stále přibývat budou i během roku v updatech jednotlivých, které budou častěji, než jste zvyklí, takže doporučuji si nechat právě aktivní vyhledávání nových verzí, třeba každý měsíc. Takže novinky tam budou. My vás samozřejmě, pokud tam bude nějaká zásadní novinka, úprava, tak vás budeme kontaktovat buď e-mailem, kolegové vlastně, asistenti prodeje telefonicky nebo my samotní, takže to určitě o nic nepřijdete. Každopádně prosím, pokud i ve verzi 2025 narazíte na nějakou chybku, bug nebo něco může se stát samozřejmě, hlaste nám to, ať my to můžeme vykomunikovat s výrobcem, ať to vlastně můžeme zasedat do pořádku, ať ten ZVCAD je na 100% úrovni a výše. Samozřejmě. Tak, já se ještě krátce vrátím k prezentaci, kde, jak jsem slíbil, vám něco řeknu ještě k metodice BIM, respektive... Jestli můžu ještě jednu technickou hinku, omlouvám se, ano? Že ti skáču do řeči. Já s dovolením ještě zmíním tu aktualizaci. Já mám pořád sdílení, takže já potom přestanu sdílet, ale jenom k té aktualizace. Pokud ji uděláte, dáte online aktualizaci, kontrolu nabídne vám to novou verzi, vydáte ano aktualizovat, musíte zavřít samotný ZVCAD. A na konci té aktualizace, když to proběhne, tak se vás to zeptá, jestli chcete aktualizovat soubor ZVCAD SUX. Většina lidí to nečte a potvrdí jako, že ano, OK, ale tam je právě, že potřeba si to přečíst a raději dát ne, neaktualizovat, protože právě vám to přemaže ty vaše nastavení, které máte, nebo může přemazat, případně pokud máte různé nástavby, i tak tady tohle by vám mohlo někdy v některých případech odpárat pryč a museli byste to znovu načítat. Takže jenom takové upozornění, protože se s tím setkávám taky hodně často, že zákazník volá, udělal jsem aktualizaci a nemám tam to, co jsem tam měl. Přitom ten ZVCAD už je natolik moudrý a to nastavení vám zachová. Takže jenom tolik technická, já ukončuji sdílení a znovu předávám slovo Hinkovi. Dobře, děkuju. Tak, takže dotazy tady nejsou. Já se přepnu zpátky jenom do prezentace. To bylo k ZVCADu zatím všechno, kdyby vás něco napadlo, klidně ještě samozřejmě se dotažte. Tak, já se vracím zpátky, jenom připomenu samozřejmě soutěž se ZVCAD letní osvěžení, 6 kusů 1,5 litrovek Rohanu, takže takto.
A jdeme dále. Já jsem vlastně říkal na začátku webinářů programu, že se i zmíním ohledně oblasti, pokud mi to bude fungovat teda, ohledně oblasti BIMu, respektive certifikace s CAD servisem, co to je vlastně. Jo? My jsme akreditováni k tomu, naše firma CAD Service, abychom mohli certifikovat vlastně projektanty, případně stavaře, jakékoliv certifikaci Building Smart celosvětově, tak v úrovni Foundation, což je vlastně jakoby základ takový, základní škola v BIMu prakticky. Jenom ať víte, co to je, protože to slovo BIM pro někoho je to prosté slovo ještě, ale hold, bohužel se nám to blíží, hlavně větším firmám, kteří děláte veřejné zakázky, veřejné nadlimitní zakázky, ale i větší soukromé zakázky, protože i soukromí investoři už budou chtít vlastně odevzdávat dokumentaci formou IFC a v BIMu. A tady se naučíte porozumět základním pojmům. To znamená, naučíte se vlastně teoreticky znát ten BIM, to znamená ty pojmy, zkratky hlavně, protože už jsme se setkali několikrát, že tady se mluví v různých lodech, lojnech a dalších jakoby zkratkách, OIC a spol. A člověk, který to zná a umí, tak se v tom lépe potom orientuje i právě, když komunikuje s nějakým investorem a tak dál. Jo. To znamená, hlavní výhody toho školení, respektive certifikace, je znát teoreticky oblast BIMu, přehled vlastně v různých typech softwaru, to znamená, nejde jenom o software, který třeba nabízíme my, ve stavařině je to Arcline XP, u TZB a Elektra je to Arcadia, ale jde i třeba například pracovat s prohlížečkou BIMvision, která toho umí spoustu, je to hlavně o schopnost pracovat i s formátem IFC a porozumět jemu. A dostanete navíc samozřejmě mezinárodní uznávaný certifikát Building Smart, který vás upravňuje k tomu, kdekoliv na světě jinde se ním prokázat, že ty znalosti z toho BIMu máte. Jo, například, já nevím, v USA, ve Spojeném království a tam, kde už ten BIM je rozjetý úplně. Co se tam naučíte? To znamená základy konceptu a koncepce toho BIMu, včetně metodik, standardů, postupu Building Smartu, které se objeví i v normě, jo, která bude, postupy vůbec toho managementu informací v rámci té metodiky BIM, protože tam už nejde jenom o samotnou dokumentaci jako takovou, ale jde i o model a hlavně informace v tom modelu a hlavně také o tok těch informací v rámci vlastně komunikace investor-projektant. Jo. Takže tam už je to trochu nesložitější, ale trochu jiný styl vlastně projekce. Samozřejmě normy a dokumenty, to si odnesete z tohoto školení také. Jaké se používají souborové formáty a jaké jsou databáze v toho BIMu a další součásti metody BIMu. Já vám ještě ukážu stránky, kde u nás vlastně na těch stránkách, kde jsme byli, tak tady pod školením najdete certifikaci Building Smart. A vy potřebujete vlastně tady tu úroveň Foundation, protože těch úrovní bude do budoucna více. Ale tady v Česku zatím je pořád ta úroveň Foundation, ten vlastně Building Smart podle toho, jaká je úroveň vlastně požadavku BIMu na projektanty, tak podle toho se to tady zavádí, zatím je úroveň Foundation. A co je důležité, tady se dozvíte opravdu, co všechno se naučíte. Jo? To znamená pracovat s těmi daty, fungování a tak dál, podmínky ke školení, kde školíme, co je potřeba vzít třeba a kdo vás bude školit. Školit vás bude určitě pan Dobečka, který je u nás odborník na kompletní metodiku BIM. Takže ten řeší vlastně hodně to všechno. A doporučuji se na to podívat. Vím, že někteří z vás už tady tohleto řeší, někteří ještě ne,
Ale hlavní informace je, že pokud někdy tohle to budete řešit, určitě se můžete obrátit na nás. Jo, s čímkoliv ohledně tady téhleté problematiky. Možná jste si všimli, že u nás na webu nejsou všechny zatím produkty ohledně BIMu, jsou tady už vlastně BIM Vision a tak dál, ale my máme i web, který se jmenuje bim.cat.cz, bim.cz, tady je Get Service BIMcat, a tady máte vlastně informace a ke stažení programy v BIMu, to znamená tady je Archline Expert, což je pro stavaře, tady je stažení a tak dál, informace, BIM Vision zdarma pro hlížečka, Arcadia BIM pro profese. Jo? Dá se to tady stáhnout, vyzkoušet, podívat se, kolik co stojí a pracovat s tím. Samozřejmě jsme k dispozici. Tady zde jsou opět naše kontakty, takže kdykoliv se můžete na nás obrátit, jo? I ohledně tady těch softwarů. Tak a to je všechno. Já jsem to chtěl jenom zmínit, protože dotazy na tady tuhletu problematiku se množí čím dál tím častěji, takže jenom ať víte, že tohleto řešíme pro vás taky. Takže my vám s kolegou Zbyňkem Brkusem moc děkujeme za pozornost. Já se ještě podívám, jestli náhodou tady není na nějaký dotaz. Tady kolegyně napsala, Arcadie a alternativa Revitu může být. Záleží podle toho, jestli řešíte spíš jakoby profese, to znamená TZB, elektřina, plyn a tak dál, anebo řešíte stavařinu. Jo, ta Arcadia je víc podobná jakoby GEDu, Revitu. Ten Archline XP je hodně podobný, nebo hodně stejných stranek s Archicadem. Jo, to znamená, například, kdo je zvyklý na Archicad, tak ten Archline, tam to bude pro něho hodně jednoduché. Kdo je zvyklý na Revit, případně je prostě CADový uživatel, tak mu pomůže ta Arcadia. Ale o tom ideálně se pobavit potom přes nějakou schůzku, ukážeme si overovat ty software, vybereme, co je lepší pro vás. Tak, takže takhle asi všechno za nás. Myslím, že jsme trošku přetáhli čas, ale to vůbec nevadí. Takže my vám děkujeme za pozornost, já vypnu prezentaci. Děkujeme moc, děkujeme. Já se s vámi taky rozloučím. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, napište nám, ať už Jinkovi nebo mně. Rádi vám odpovíme, případně se s vámi samozřejmě rádi setkáme osobně. Za mě děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Za mě taky děkuju, hlavně, že jste tady vydrželi tak dlouho s náma. Záznam budete mít na e-mailu od kolegyně a nezapomeňte na soutěž. Děkuju moc. Mějte se, nashledanou. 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 Nashledanou.